Dobrý den, i dnes je tu pro vás Brněnské oko. Důchodci zaplatí méně za odpad. Zastupitelé odložili rozhodnutí o koupi brněnského výstaviště. Veletrh Sportlife nabídl spoustu aktivit. Listopadové jednání mají za sebou zastupitelé města Brna. Kromě koupě akcií brněnských veletrhů měli na programu také vyhlášky o odpadech, výstavbu sportovní haly v Bohunicích nebo sociální dotace. Jedním z prvních bodů jednání byla aktualizace vyhlášky o poplatcích za využívání městského svozu odpadu. Zastupitelé schválili stejnou výši poplatku jako v minulosti 670 korun za občana a rok. Úlevu 170 korun nově získávají děti do 3 let a seniori nad 70 let. Speciálně u těch seniorů navíc se k tomu přidává ještě i ten argument, že oni při, řekněme, svých příjmech, které jsou nižší než obecně většina populace, tak produkují také menší množství odpadu, takže i spravedlivější, že právě seniori nad 70 let budou mít v příštím roce ten poplatek snížen na 500 korun. Nakládání s odpady se týká také novelizovaná vyhláška o pálení přírodního odpadu. V té se upravují termíny, ve kterých je v některých městských částech pálení povoleno. Rozhodnutí o nákupu akcií brněnských veletrhů zastupitelé posunuli na příští týden. Naopak už tento týden přijali společné memorandum s Českým atletickým svazem a Masarykovou univerzitou za účelem výstavby atletické haly v Bohunicích. Memorandum je vždycky jenom deklarace jakéhosi přání. Budeme zase ve stejném vlastně obsazení pokračovat tak, jak doposud, akorát budeme muset být podrobnější a musí na to být samozřejmě pracovní tým, který upřesní vlastně kolem toho věci a taky financování. Vzhledem k blížící se zimě podpořili zastupitelé taky návrh na poskytnutí dotací organizacím, které nabízejí nocleh bezdomovcům. Armáda spásy a diecézní charita tak dostanou po 90 tisících. Dalších 50 tisíc získá armáda spásy na koordinaci uprchlické krize. Mimořádné jednání zastupitelstva kvůli koupi 61% akcií veletrhů Brno se má konat 20. listopadu. Členové opozice totiž chtějí více informací ohledně této obchodní transakce. Jednání o nákupu akcí BVV od německé společnosti Messel Düsseldorf bylo na programu už na úterním zastupitelstvu. Jeho členové se ale po dlouhé diskuzi a po projednání mezi předsedy zastupitelských klubů dohodli rozhodnutí odsunout na příští týden. Já jsem přesvědčen, že toto je přesně jeden z těch projektů, kde prohlasovat nákup o jeden hlas by bylo chybou. Myslím si, že by se kolem toho rozběhla velká diskuze, proč teda to a proč ono, že je lepší získat širší konsenzus na této věci. A podle mého názoru, tak jak jsem mluvil s celou řadou zastupitelů, většina z nich to, že bychom se měli do budoucna stát tím majitelem, podporuje. Zastupitelé prozatím pouze vzali na vědomí záměr této transakce. V pondělí se sejdou na pracovní schůzce, na které budou mít možnost ptát se na ocenění akcí a další záležitosti. 20. listopadu pak bude svoláno mimořádné jednání, kde se bude znovu jednat o schválení či neschválení koupě. Podle některých ale město příliš spěchá. To jednání trvá zhruba 3 roky, času máme dost, jediný, kdo tlačí a snaží se urychlit toto jednání, tak jsou naši partneři z Německa. A myslím si, že tím se nesmíme nechat znervoznit. Pokud vznikne nějaký problém, řekněme, myslím formální, to dotáhnout v lednu, myslím si, že obě dvě strany pro to budou mít pochopení. Vedení města chce především na výstavišti zachovat veletržnictví. Prostor by se měl více otevřít veřejnosti. Přiléhající vozovna dopravního podniku se má rozšířit a plánuje se i stavba nové hasičské zbrojnice. Největší vědecký festival v České republice. To je Týden vědy a techniky. Do maratonu přednášek, výstav, dnů otevřených dveří a workshopů se zapojili také výzkumníci z brněnských pracovišť Akademie věd. Festival Týden vědy a techniky poněkud mate svým názvem. Koná se totiž celých 14 dní od 1. do 15. listopadu a vědci se zaměřují především na studenty středních škol. V Jihomoravském kraji se do akce zapojilo 18 vědeckých pracovišť, mezi jinými například Ústav živočišné fyziologie a genetiky. Některé školy si vybraly, jak se díváme do tkání, to znamená techniky a metody, jak vlastně můžeme jednotlivé buňky vidět, jak je můžeme značit, barvit a dívat se, co vlastně dělají, jak spolu komunikují.
potom jim nabídneme možnosti podívat se na evoluční biologii, jakým způsobem se třeba řeší hybridní zóny a další záležitosti, ukážeme něco z embryonálního vývoje, mohou se podívat na embryonální vývoj zvířat. Mladí adepti vědeckého řemesla si například zkusili samostatně připravit vzorky tkání a vyhodnotit jejich strukturu pod mikroskopem. Fyzicky poněkud náročnější program připravili pro studenty archeologové z Archeologického ústavu Akademie věd v novém sídle na Čechyňské ulici. Což je taková možnost propagace a doplnění výuky o to, že to opravdu vidí přímo na tom stole, pokud mají možnost si to ošahat, že jo. I tady na této naší dnešní prezentaci máme repliky různých archeologických nálezů, či je to takový snoubení teorie z praxi. Kromě pasování na příslušníky římských legií se žáci v Archeologickém ústavu dočkali také ukázek kosterních nálezů, podívali se do knihovny a archivu, nebo si mohli vyrazit pamětní minci. Velký zájem vzbudilo předvedení nalezených úlomků a popis rekonstrukce keramických nádob. Součástí celého festivalu byla kromě exkurzí i série přednášek v brněnských kavárnách. Zákazníci, kteří odebírají teplo z kotelen brněnské teplárny, nebudou ani v nové topné sezóně platit vyšší cenu než doposud. Energetici drží na stejné úrovni už pátým rokem a činí v průměru 580 korun za gigajoule bez DPH. Od 1. ledna 2016 bude platit nový tarif vodného a stočného. Cena za kubík vody se zvýší o 0,9% ze současných 74 korun a 46 haléřů na 75 korun a 14 haléřů včetně DPH. V pátek 27. listopadu rozsvítí Brňané na náměstí Svobody svůj vánoční strom a zahájí tak nejenom tradiční trhy, ale taky bohatý doprovodný program v centru města. Strom, který nakonec vyzdobí hlavní rynek, mohou lidé vybírat prostřednictvím internetové ankety na stránkách brněnskevanoce.cz. Na výběr mají ze 3 stepilých smrků, které rostou v revíru Mendlovy univerzity v Těsnohlídkově údolí u Bílovic nad Svitavou. Jasné obrysy už má velký sen hráčů a fanoušků hokejové Komety. Klub totiž dostal povolení k zahájení stavebních prací na místě bývalého zimního stadionu za Lužánkami, kde se hraje 2 extraligové zápasy pod čirým nebem. V kotli uzavřeném mobilními ochozy pro 20 000 fanoušků přivítají domácí hokejisté Plzeň, a to 3. ledna 2016 ve 13 hodin a Spartu v pátek 8. ledna v 18.20. O den dříve se v aréně utkají týmy Masarykovy a Karlovy univerzity. Být univerzitním vyučujícím z právního práva a zároveň uznávaným malířem, to je unikátní kombinace. Stanislav Sedláček z Masarykovy univerzity je ale důkazem toho, že je to možné. Stanislav Sedláček miluje Brno, ve kterém žije celý svůj život a které se stalo předlohou pro řadu jeho obrazů. V tomto městě také navštěvoval gymnázium Slovanské náměstí, kde ho velmi ovlivnil akademický malíř Antonín Smažil. On si na tom gymnáziu vlastně vytvořil ateliér, měl tam klasický ateliér se štaflema, s barvama kompletně štětce narovnaný v těch nádobách a podobně. Mě to úplně fascinovalo, či do té doby jsem sice maloval, ale ten, jak se říká, ty barvy, takový to klima, který v té místnosti bylo, tak mě naprosto učarovalo. Otec Stanislava Sedláčka, významný tišnovský lékař, chtěl, aby syn po maturitě šel v jeho stopách. Tomu ale přírodní vědy moc nešly a umění mu rodiče studovat nedovolili. Tak si dal na práva. Ačkoliv inklinoval k pracovnímu právu, naskytla se mu později možnost externě učit na právnické fakultě správní právo. Od té doby u toho oboru zůstal. Větší volnost má v umění. Kromě velkoformátových maleb dělá také ilustrace kalendářů nebo knih. Často pro dobročinné účely nadačního fondu a Týsek, ve kterém působí. Mám takový záměr, doufám, že na tom mě zbyde čas i dostatek energie. Je to takový životní nějaký cíl nebo plán ilustrovat Kafku, jedno z Kafkových děl, protože je mě ten autor blízký vzhledem k tomu, že je původním vystudováním právník,
ale pak se tomu právu nevěnoval. Teď například ilustruje knihu Mileny Flodrové o brněnských ulicích a lokalitách. Při malování se často nechává ovlivnit fantazií a tak tvoří zcela podle svých představ nebo upravuje reálnou podobu pohledů na Brno. Malbu podle něj nemůže nahradit digitální fotografie. Já si s tím dovolím hluboce nesouhlasit, protože bych pokládal za smutné, aby další generace znali Brno 20. nebo 21. století pouze z digitální fotografie nebo z panoramatické fotografie. Čili já si myslím, že v tomto má i to výtvarné znázornění, že má svou nezastupitelnou roli. Několik obrazů Stanislava Sedláčka visí také na stěnách právnické fakulty v Brně. Ve svých sbírkách má jeho díla i několik světových státníků ze summitu prezidentů, dále britský princ Charles nebo bývalý papež Benedikt XVI. Dostali je totiž darem od města při návštěvě Brna. Prezidenti si odvezli malby brněnských staveb a zákoutí, papež zase portrét pálavské krajiny. Co se týče prince Charlese, on sám, jak jsem se dozvěděl, se věnuje akvarelu. Tam jsem vybral vysloveně výřez a to byl dům u Červeného raka. Svůj čas malíř a právník dělí nejen mezi své dva obory, ale navštěvuje také svou 96-letou maminku v Tišnově. Od práce si jezdívá odpočinout do malého ateliéru, kde navlékne plášť a přenáší své představy na plátno. K rozpracovanému obrazu se několikrát vrací podle toho, kdy má čas. Věnuje se také Tatře z roku 1937, kterou zdědil po otci. Expozici od renesance po modernu v Muzeu města Brna rozšířili grafiky z 18. a 19. století. Celkem 94 prací různých velikostí a námětů prošlo náročným restaurováním. Teď zabírají celou chodbu severního křídla Špilberku. Ukryté zemské patrony nebo letopočty zašifrované v latinských nápisech naleznete v desítkách grafik z 18. a 19. století, které rozšířily stálou expozici na Špilberku s názvem Od renesance po modernu. Mědi, ryty, lepty a kresby znázorňují například veduty města Brna, zdobená oznámení veřejných obhajob nebo cestopisné výjevy. Velice vzácná je grafika, u které právě stojíme, a je to vypodobnění Parnasu. Tuto kašnu projektoval význačný vídeňský architekt Fischer z Erlachu a při příležitosti dokončení této kašny byl vydán tento poměrně velký grafický list. Na něm vidíme právě nejenom tu kašnu, ale i datací, i skupinku vpředu přihlížejících postav a pravděpodobně je to i jeden z radních, radní Dechau, který měl na starosti celou tady tu stavbu kašny za brněnskou radnici. Grafiky jsou různě velké a zobrazují rozličné náměty, do jedné se ale vztahují k Brnu. Z 18. století jsou k vidění mimo jiné zobrazení Parnasu, například menší grafiky z Aušpurské dílny, znázorňující tehdejší podobu náměstí Svobody nebo náměstí Dominikánského. Naopak k větším grafikám tohoto období patří vyobrazení Panny Marie Svatotomské. 19. století se nese ve znamení grafik Josefa Axmana. Byl to brněnský rodák, který působil potom později ve Vídni na císařském dvoře a vytvořil velikou spoustu grafických listů, ať už to byly cestopisy, nebo spolupracoval s Adalbertem Štifterem a jeho díla ilustroval a vlastně vytvářel i podobizny císařské rodiny a lidí kolem dvora. A jeho pozůstalost věnoval tehdy muzeu, nebo tehdy vlastně Brnu, jeho syn Ferdinand Axmann. Grafiky jsou na hradě Špilberku vystavené od začátku října. Návštěvníci mají možnost shlédnout je pouze do konce letošního roku, protože kvůli působení světla nemohou být vystavované dlouhodobě. Následně budou vzácné originály nahrazeny kopiemi. Sportovní hvězdy, adrenalinové kousky, exibiční závody, národní šampionáty a spousta dalších atrakcí nabízí návštěvníkům veletrh Sportlife. Letos k ním přibyla také jedna z vůní benzínu, exibiční rychlostní zkouška závodních rally vozů.
Víkend plný sportu na brněnském výstavišti zahájili stylově slaněním z ochozu správní budovy primátor města Petr Vokřál a fotbalista Petr Švancara. Odstartovali přehlídku téměř 50 sportovních odvětví, mezi kterými dominovala ukázka zručnosti jezdců a rychlosti jejich závodních speciálů. Chceme ukázat v rámci tohoto úžasného veletrhu sportu a zábavy, že i rally je sport. Tady ty skupiny a rodiny patří a chceme tady všem ukázat, jak rally funguje. Máme tu servisní zázemí, probíhají technické přejímky, formální přejímky, kdy auta pojedou v uzavřeném prostoru, tratě chráněná traťovými komisaři, má to své radiobody, má to své nebezpečné, zakázané prostory vymezeny, ale má to i divácké místa vymezené, tak jak to má být. Organizace rychlostní zkoušky se ujal tým pořadatelů Agrotec Rally Hustopeče. Parkoviště závodních strojů umístili do pavilonu Z a kolem něj vytýčili 2,7 km dlouhou trať, na které změřili své síly jezdci několika závodních kategorií, včetně pilotů absolutní české špičky. Je to spíš taková akce, show na konec roku, protože v závodě se zpravidla měří čas, tady se čas neměří, navíc je to tady velice zamotané na výstavišti, takže je to opravdu taková show na závěr roku a my to i tak bereme. Petr Valoušek dostal svým slovům a spolu s kolegy bavil stovky přihlížejících. Kromě nejnovějších strojů byly k vidění i populární historici, třeba Miloš Zmeškal s legendárním vozem Audi Quattro. Celá rally show byla součástí slavnostního vyhlášení mistrů republiky za rok 2015 a podle pořadatelů je velká naděje, že brněnští fanoušci rychlých kol uvidí exhibici i příští rok. Mnoho orchestrálních i komorních skladeb vytvořil za svůj život hudebník, skladatel a pedagog Jaromír Podešva. V letech 1956 až 59 byl tajemníkem Svazu československých hudebních skladatelů a později vedoucím jeho brněnské pobočky. Narodil se v roce 1927 a zemřel 9. listopadu 2000. Moravskému folkloru zasvětil své dílo Aleš Černý. Nejčastěji zachycoval lidové tance. Malíř, kreslíř a ilustrátor se narodil 10. listopadu 1920 v Brně, kde také náhle zemřel 29. října 1984. Jan Jindřich byl mladším synem Karla IV. Vévodou korutanským a tyrolským a markrabětem moravským. Za své sídlo si vybral Brno, které pak z tohoto postavení těžilo, ale zároveň na ně doplácelo. Mimo jiné založil augustiniánský klášter a kartuziánský klášter v Králově Poli. Zemřel 12. listopadu 1375. Centrum Brna i zahrady jsou teď zasypané spadaným listím, které chce řada lidí spálit. Přitom však musí dodržovat pravidla vyhlášky novelizované v úterý zastupitelstvem. Město chce Brňany také motivovat k využívání kompostérů. Změny vyhlášky o spalování suchých rostlinných materiálů se týkají Jundrova, Bohunic, Starého Lískovce a Komína. Jednotlivé městské části totiž upravují období a denní dobu, kdy je likvidace přírodního odpadu tímto způsobem na jejich území povolené. Někde pálení omezili, jinde naopak rozšířili. Vzhledem k tomu, že městská část Brno-Jundrov je inverzní oblast, tak máme velké problémy v období, kdy je inverzní počasí s ovzduším v Jundrově. Opravdu je to velmi nepříjemné, takže jsme změnili jak čas, takže jsme ho velmi omezili, tak v podstatě i termíny, kdy se smí pálit. My jsme doposud měli pálení pouze vlastně v extravilánech, a to na severu a na jihu obce, kde je převážná část zahrádkářských kolonií, ale máme spoustu zahrádek i uvnitř obce a tam ti občané prostě neměli možnost ten odpad likvidovat, respektive měli možnost odvést do kontejneru, ale ne všecko a ne každá věc se odvést dá. Každý, kdo pálí suchý biologický odpad, musí kromě stanoveného času dodržet také další pravidla. Zakládat oheň se nesmí blízko hořlavých materiálů a méně než 50 metrů od lesa nebo staveb. Hasiči také doporučují nepálit za větrného počasí a mít v pohotovosti prostředky na uhašení požáru. Je dobré to mít také na místě, kam se dostane naše požární technika v případě, že by se skutečně ten oheň vymkl kontrole a bylo potřeba zasáhnout. A určitě mít také to požářiště nebo to místo, kde pálíme, pod kontrolou, neodcházet od něj.
Firmy a podnikatelé mají povinnost chystané pálení vždy ohlašovat hasičům. Jako doporučení to platí i pro všechny ostatní. To hlášení je vyloženě pro naši potřebu, aby jsme věděli, kde se vlastně zakládají, řekněme, ohně, které jsou kontrolované, aby jsme si mohli zpětně ověřit telefonátem, že u toho skutečně někdo je, aby jsme nemuseli vysílat tolik jednotek na místo toho požářiště. Pálení ovšem není jediný způsob, jak se zbavit přírodního odpadu. Nejen odpad uskladnit, ale také ho zužitkovat pomáhají třeba kompostéry. Současné vedení města chce ze spalování udělat až krajní možnost, aby tolik nezatěžovalo ovzduší. Ten odpad skutečně není potřeba pálit, je možno ho kompostovat, jde jenom o to, aby občané to měli jaksi v takových možnostech, aby to pro ně neznamenalo obrovskou ztrátu času nebo náklady s převozem někam do vzdáleného místa a podobně. Takže je potřeba nastavit ten systém tak, abychom do co nejvíce míst, kde k tomuhle tomu dochází, do těch zahrádkářských kolonií, abychom s nimi jednali o tom, o možnosti třeba přistavit nějakých kontejnerů. Náměstek Martin Ander předpokládá, že se městu podaří systém nakládání s přírodním odpadem zpřehlednit a zefektivnit během půl až tři čtvrtě roku. Týkat se to bude jak zahrádek, tak brněnských domácností. Poslední informace dnešního brněnského oka vás pozve na sledování toho příštího. Za týden uvidíte třeba Superligu ve florbalu nebo koncert Adama Plachetky. Přeji vám hezký den.